myslíte, že skládka v Rýmařově je lepší než skládka tady v Bruntále. Ovšem, není to pravda. Dívejte se, jak jistě víte, Rýmařov, je to prostě vesnice. A co se dělá na nebo od čeho je vesnice? K rekreaci, navíc kolem je plno lesu a luk, kde se dají pást krávy. A vy tam chcete postavit skládku, která úplně prostě, ano, která zdevastuje okolní prostředí. Tady ty pozemky okolí Bruntálu jsou nevyužity. A myslím si, a taky navíc, vemte si, benzín například do kolářského auta taky něco stojí. A teďka, kdybyste to měli vozit až do Rýmařova, tak přece jenom utratíte o trošku víc peněz, než kdyby ta skládka byla tady okolí Bruntálu. A pokud si obyvatelé města chcou připlatit za to, že budou kvůli kolářskému autu, tak klidně, ale... Tak na to mám námitku, protože myslím, že co se stalo o přestávce, že my víme, co se stalo o přestávce, takže myslím, že v Bruntále se potřebuje udělat dům důchodců, protože vám se tak třeba ruka s kávou, že jste vylil na mojí košili vaši kávu, která moc pádla. Kvůli tomu jsem si musel vzít tričko, ano, a káva, teda sako. Krásné ekologické triko. Ano, přesně tak. Ekologické, co znamená, co podporuje tady. Takže bych chtěl, počítejte s panem Bruntálovičem, že u vás bude. Náhodou v Rýmařově je úplně to samé místo jako tady v Bruntále. Jsou tu lesy, pole. V Rýmařově je to samé. Ale já bych neřekl, že Rýmařov je vesnice. Já jsem se v Bruntále narodil a nenechám zdevastovat tohle město jenom díky nějaké vaší Dobře, co nám a neřekl bych, že Rýmařov je vesnice. Co nám stadion. Pane starosto, prosím vás, a pane zástupče, buďte sticha, jeden po druhém, ano? Takže. Když se tak pro ekologické oblasti, že tak chcete chránit a tady určitě souhlasíte s touhle firmou, proč chcete zdevastovat okolí Rýmařova, kde je o hodně víc lesů než na tom našem pozemku. Asi jste si špatně pročetl naše plány, ale na našich plánech je spíše louka než lesy a v okolí 50 až. No, 60. Ano, teď mám to námitku, proč vy tady oproti plánu Blahutovi, že chce zdevastovat rýmařovskou přírodu, když vy chcete zdevastovat tu bruntářskou. Tady tam hovoříme o rýmařovské skládce, kam se ještě dostaneme. Moment, ale já si myslím, že slušnost by asi zodpovědět dotaz. Takže pane zástupče, prosím. No, pan starosta? Jo, vy to máte promyslené. Ale je tady vznesený dotaz, který by se měl jako podle správnosti zodpovědět. Dobře, takže později se dostaneme. Nezapomenout, prosím. Samozřejmě rýmařovské skládce, která by tam neměla být, která samozřejmě taky spadá částečně pod bruntálskou plátnu. A vy tady hovoříte, jak jsem vám říkal, na našich plánech je pouze louka, v okolí nejsou žádné lesy. Na vašich plánech je neuvěřitelný moc lesů a teďka mi řekněte, jestli jste takový ekolog, že chcete ničit lesy. My v Rýmařově na to máme vyhrazené místo, kde nejsou lesy, ani jsou tam jenom prostě čisté pole. Jako tady v Bruntále